jak má klient převést příspěvek na účet jiného klienta. Klient vybere záložku Bonusy a prevence. Klikne na záložku Žádost o sloučení a zvolí požadovaný preventivní program. V sekci Příjemce zvolí vztah k danému pojištěnci a vyplní číslo pojištěnce příjemce. Většinou se jedná o rodné číslo. Klient vyplní požadovanou částku a klikne na položku Vytvořit žádost. Žádost se nyní odešle do RBP k ověření. Po ověření žádosti se příjemci v sekci Schválení sloučení zobrazí informace o daru a může příspěvek přijmout nebo odmítnout. Veškerou historii převodů příspěvků pak klient vidí v sekci Historie.